by the IPCC's climate sensitivity parameter for the next 90 years. Parametrem citlivosti klimatu pro dalších 100 let, který odhaduje IPCC. We know that that climate sensitivity parameter is at least twice as big as it should be. My víme, že ten jejich odhad je dvakrát tak přehnaný. But this is economics for babies, so let's pretend. Ale tohle je pro předškolní děti ekonomie. Budeme dělat jako, že to je pravda. Then we need to know the cost of the policy. Teď potřebujeme vědět, kolik nás toto bude stát. $92 billion a year, according to the World Bank. 92 miliard dolarů ročně podle odhadů Světové banky. And we're going to study this policy until 2020. Budeme toto studovat až do roku 2020. So in 10 years, that would be $920 billion. This should not say trillion, it should say billion. Takže za dalších 10 let to bude 900 billion. Billion, not trillion. Yeah, billion. But we have discounted it by Sir Nicholas Stern's discount rate for babies, 0.1%, tak teď jsme to diskontovali to 915 billion. Tak to jsme teda diskontovali Sternovou podivnou diskontní mírou. Next we need to know what proportion of global emissions teď potřebujeme ještě vědět, kolik globálních emisí za příštích 10 let will be made to go away zmizí díky té politice. Because of the EU's carbon trading scam. Kolik díky tomu obchodování s povolenkami, který se redukují emise. Here we have to play let's pretend again. Teď zase musíme přesíjet tak, že věříme. Because in fact there are many other measures the EU is following. Protože existují další opatření, která Evropská unie provádí. In its hope to make global warming go away. Ve snaze zastavit globální teplování. But we are going to pretend that all of the global warming that the EU will make go away a budeme předpokládat, že všechno to oteplování, kterému Evropská will be achieved only by the carbon trading scam. Budeme předpovídat, že to všechno to oteplování bude zastaveno jenom díky tomuhle uhlíkovému kasínu. Europe accounts for 13% of global emissions. Evropa je zodpovědná za 13% světových emisí. And Europe's ambition is to cut that by 20%. A ambicí Evropské komise je snížit to o 20%. So the coefficient P in this equation koeficient P v této rovnici is the product of those two, je výsledek which is 2.6% or 0.026. Next we need to know what would be the carbon dioxide concentration if nobody did anything to make global warming go away. Teď potřebujeme také vědět, jaká by byla koncentrace CO2, kdybychom nic proti tomu nedělali. And in 2020, according to the IPCC, podle IPCC, and we believe them, don't we? Zase budeme dělat. It will be 412 parts per million. To bylo 412 ppm. They're probably more or less right about that. A to zřejmě mají víceméně pravdu. We now calculate how much different that figure would look teď si spočítáme, jak jinak by to číslo vypadalo as a result of the European Union's world leadership in implementing destruction of its own economy. Teď se podíváme, jak jinak by to číslo vypadalo díky vznešenému úsilí Evropské unie o snahu zničit svoji ekonomiku a zachránit planetu, nebo naopak. From 412 parts per million ze 412 ppm it becomes 411.428. By se nám podařilo svým hrdinským úsilím to snížit na 411,428 ppm. At a cost of nearly $1 trillion. Za cenu téměř $1 bilion. No, 1 trillion. Nearly 1 trillion. 915. Yeah, but in trillion it's shifted. So trillion is billion. Funny, isn't it? Funny country. I think we need to teach you some mathematics. So how much global warming will that make go away? 0.003 Celsius. Za tuto cenu se nám podaří zlikvidovat 0,003 stupně Celsia teplování. So what is the cost of making 1 Celsius degree go away? Takže kolik by nás stálo zlikvidovat 1 stupeň Celsia? If all measures to make global warming go away
if all measures to make, if all policies to make global warming go away, kdyby všechny ty opatření proti globálnímu oteplování were to be as staggeringly cost ineffective kdyby i všechna ta opatření skutečně byla takhle as the EU's carbon trading scam. Jako evropské uhlíkové kasíno, kolik by nás to stálo? And the answer, this time it is in trillions, is $282 trillion per Celsius degree of warming prevented. Takže abychom zabránili 1 stupni Celsia, museli bychom utratit 282 bilionů. This is trillion now. But we have billions. So this is what policy-driven inflation looks like. Takže vidíte, jak vypadá inflace způsobená uhlíkovou politikou. If we start pursuing policies as mad as those of Mr. Mugabe in Zimbabwe, a pokud budeme mít takovou hospodářskou politiku stejně šílenou, jakou má pan Mugabe v Zimbabwe v Africe, then this is what a typical euro banknote will look like at the time when the Czech Republic is made to join it. Takže takhle nebudou vypadat české bankovky v době, až se připojíme si do Zimbabwe. So here is a summary then of the EU's carbon trading scam. Takže tady je shrnutí evropského uhlíkového podvodu. $915 billion in cost. 915 miliard náklady do roku 2020. 0.003 Celsius of warming prevented. Zabránilo 0,003 stupňů Celsia oteplení. An equivalent cost of $282 trillion per Celsius of warming forestalled. To znamená, že za 1 stupeň Celsia by nás to stálo 282 bilionů dolarů. If all the warming expected by the IPCC between now and 2020 were to be prevented by measures as cost ineffective as the EU's scam, a kdybychom bojovali proti oteplování všemi takovými to neefektivními prostředky, we would be spending 10% of global GDP tak by nás to stálo 10% just on making global warming go away. Jenom na to, abychom toto nepatrné oteplování 2% is the cost of inaction. Říkali jsme si, 2% HDP by nás stálo nedělat nic. Therefore, the EU's carbon trading scam makes no economic sense at all. A tudíž evropský uhlíkový systém nemá žádný hospodářský smysl, protože je nákladnější než problém, který řeší. Let us look quickly at a few more examples. Podívejme se stručně na několik dalších příkladů. Here, for instance, is the US. Tady vidíme Spojené státy. They are trying to do away with 83% of their carbon emissions in 40 years. Oni se naplánovali, že za 40 let by eliminovali 83% svých emisí. The US Senate would not pass the bill though. Americký senát tento zákon neschválil. So even this won't happen. Takže ani tohleto se nestane. The discounted cost would be $7 trillion by 2050. Diskontovaná cena by byla 7 bilionů dolarů do roku 2050. 0.07 Celsius of warming would be prevented. Zabránilo by se tím 0,07 stupňů Celsia oteplení. And this would represent about 2% of global GDP. A představilo by to asi 2% světového HDP. Which is very slightly above the cost of doing nothing. Což je mírně nad náklady na. However, this is based nic. On a government estimate of how little it would cost to make global warming go away. No jo, jenomže to vychází z vládních odhadů, jak levné by bylo s tím oteplováním bojovat. Like all government estimates, it is probably wildly optimistic. Jak už to všechny vládní odhady, je to pravděpodobně přehnaně optimistické. In any event, as we say on the London insurance market, a rozhodně, jak říkáme v Londýně na pojišťovacím trhu, if the cost of the premium exceeds the cost of the risk, pokud cena pojistky přesahuje náklady toho rizika, proti kterému se pojišťujeme, don't insure. Tak si to nekupujte, tu pojistku. Sit back and enjoy the sunshine. Tak, posaďte se, opalujte se. And don't worry about global warming. Nedělejte nic a nedělejte si žádné starosti s globálním oteplováním. It's cheaper to do nothing. Je levnější nedělat nic. And let our grandchildren clear up the mess we leave behind. A nechat naše vnoučata, aby uklidili ten nepořádek, který jsme my tady po sobě zanechali.
Here is how little difference the American bill to make global warming go away would have made to global temperatures over the next 100 years. My se podíváme, americký zákon cap and trade, jaký minimální účinek na globální teploty by měl, kdyby byl schválen. Here is how little difference it would make to sea level. Tady se podíváme, jak nepatrný účinek by to mělo na stopání hladin oceánu. By now you will be getting the idea Teď už asi pomalu chápete, that all policies to stop global warming že veškerá politika boje proti globálnímu oteplování, by regulating carbon dioxide emissions, která jde cestou regulování emisí skleníkových plynů, are the least cost-effective abuse of taxpayers' money in human history. to největší nesmyslné plýtvání peněz daňových poplatníků, jaké kdy tato planeta viděla. In the UK, the law is that we will reduce our carbon emissions 80% in 40 years. V Británii jsme přijali zákon, že do roku 2040 redukujeme svoje emise skleníkových plynů o 80%. This will cost 4.2% of global GDP, To nás bude stát 4,2% světového HDP, which indicates that the UK government is twice as honest as the US government. což naznačuje, že britská vláda je poctivější vůči veřejnosti, je to dvakrát, než But vláda 4 britská. times as stupid. 4krát tak hloupá. Because unlike the US government, it is actually implementing a policy to try and make sure. Protože britská vláda, na rozdíl americké, skutečně zavádí do praxe tu politiku proti oteplování. Now we apply this series of equations A nyní tuto sérii rovnic budeme aplikovat na to a single wind farm, jednoduchou jednu větrnou the farmu. largest wind farm in the world. Je to konkrétně největší větrná farma na světě. The discounted subsidy to that wind farm is nearly $2 billion. Diskontované dotace na tuto farmu jsou téměř 2 It would forestall 0.000002 Celsius a zabránila by 0, in the next 20 years. No 4 nuly, jo, 5 nul dokonce, celých 2 stupňů Celsia. And that would cost 28% of global Toto GDP. by stálo 28% globálního HDP. But the government will be continuing to pay that subsidy all the way until 2030. Přesto vláda bude tyto podpory vyplácet dál až do roku How 2030. stupid is that? Není to hloupý? And let us now look at a small wind turbine, just one of them, on the roof of a school in the English Midlands. Teď se podíváme na jiný příklad. Jedna jediná větrná turbína na střeše jedné školy v Anglii. The cost is only $9,000. Náklad je pouze $9,000, You can see how little warming that would forestall. takže si asi dokážete představit, jak málo globálního oteplování se tím zabrání. If all measures to make global warming away were that useless, A kdyby všechna opatření proti globálnímu oteplování byla takto marná a neefektivní, nearly 400% of global GDP would be swallowed over the next 20 years. tak by za příštích 20 let nás to stálo asi skoro 400% světového And that would be HDP, nearly $1 million per head of the global population. což by znamenalo skoro $900 milionů na osobu. Peter Mac has promised that he will pay my million for me. Petr Mach slíbil, že za mě ten můj milion zaplatí. But here is the silliest method of making global warming go away that I have yet discovered. Tady vám řeknu, jaký je nejhloupější způsob boje proti oteplování, na který jsem zatím připadl. This is the London Bicycle Hire Scheme. A to je londýnský systém půjčování těch bicyklů. No. They spent $130 million Že oni utratí $130 milionů buying just 5,000 bicycles. na to, že na pouhých 26 000 bicyklů. At a cost of $26,000 per bicycle. Za cenu $26,000 per bicycle. It's unbelievable, I know, but $26,000 per bicycle. That would once again forestall virtually no global warming at a cost of 100,000 trillion per Celsius of warming prevented.
3,000% of global GDP, you can see the figures on the screen, and $7.5 million per head of global population. Mr. Mach cannot even afford that. In any event, China is now the world's largest emitter. Největším emitentem CO2 je Čína. So even if we go back to the Soviet era and try to close the Czech Republic's economy down, takže když se vrátíme zpátky k sovětské ekonomice a budeme se snažit zlikvidovat českou ekonomiku vůbec, it's not going to make much difference. Tak stejně se to na globální úrovni nějak neprojeví. Because the increase in China's emissions, protože zvýšení emisí v Číně, will extinguish the entire annual emissions of the Czech Republic in approximately 7 days. Vykompenzuje celé emise České republiky asi za 7 dnů. Even if I know that your parliament takes great pride in complying with the Kyoto Protocol. A vím, že váš parlament se hrozně pyšní tím, že dokáže plnit a že plní oddaně Kyotský protokol. Here is how much difference there would be to global temperature if everyone complied with the Kyoto Protocol. Se podívejme, jaký vliv to měl na globální teploty, kdyby každý stát na Zemi plnil Kyotský protokol. Less than 0.2 Celsius by 2100. Do roku 2100 méně než 0,02 by 2100 stupně Celsia. Clearly, this is not a sensible policy. Zcela zjevně to není rozumná politika, která by se vyplatila. Your parliament should not be proud of it. Váš parlament by se tím neměl pyšnit, není čím. It should be ashamed of it. Pak by se měl stydět. And it should copy the United Kingdom. A měl by napodobit Velkou Británii. In talking about compliance with the protocol, která hovoří hlasitě o plnění protokolu. Without actually complying. Ale ve skutečnosti proto nic nedělá. So, trying to make global warming go away by regulating CO2, že snahy zabránit globálnímu oteplování tím, že budeme regulovat CO2, is very expensive. To je velice drahé. Adapting to the consequences of any more warming that may arise is very cheap. Naproti tomu adaptovat se, přizpůsobit se na jakékoliv oteplování, kterému dojde, je jako levnější. Therefore, we should close down the IPCC Takže bychom měli zrušit klimatický panel and the EU carbon trading scheme. Měli bychom zrušit evropský systém obchodování s uhlíkovými povolenkami. And borrow an idea from the Soviet Union. A měli bychom se inspirovat jednou ideou ze Sovětského svazu. And send all the climate scientists and environmentalists to a re-education camp. A měli bychom všechny klimatology a úředníky IPCC poslat na převýchovu. And our third big question for today a naše třetí otázka is carbon dioxide really a worse threat than poverty and disease? Je oxid uhličitý skutečně horší hrozbou pro lidstvo než chudoba a nemoci? Because everything we spent on making global warming go away, že všechno, co utratíme na boj s oteplováním, is money we can't spend making poverty and disease go away. Jsou peníze, které potom chybí v boji proti chudobě a nemoci. This is what economists call the opportunity cost. Ano, ekonomové tomu říkají cena za příležitost. First of all, there is an extremely self-evident correlation between life expectancy in years jako první věc tady vidíme takovou zjevnou souvislost mezi očekávanou and CO2 emissions per capita a mezi objemem emisí skleníkových plynů na hlavu. Nation by nation. A to v každém státě. The bigger populations have larger circles. Větší populace mají samozřejmě větší kroužek. We're still on economics for babies here. Ano, jsme stále v ekonomii pro předškoláky, takže it's the only language members of parliament understand. Ale to musíme, protože složitějším věcem by poslanci nerozuměli. The graph goes, as we would expect, the other way. A graf očividně jde opačným směrem. When you look at child deaths, když se podíváme na mortalitu dětí versus emise CO2. The more we emit CO2, čím více oxidu uhličitého the fewer of our children die. Tím méně našich dětí zemře. CO2 is good for you. Oxid uhličitý prospívá vašemu zdraví. Or we could go the other way and deny to
the developing countries the economic growth that we have already enjoyed. No, mohli bychom mít také výsledek, že bychom chudým rozvojovým zemím upřeli ten hospodářský rozvoj, který jsme si užívali my v posledních staletích. The energy source would be timber. A s tím, že jediným zdrojem energie by bylo dřevo. Energy transmission would be on the backs of the poor people. A k transportu by se používaly místo automobilů záda chudých lidí. And energy use would be in smoke-filled huts. A energie by se používala ke generování kouře v chudých chyších. Where the soot would kill the children from respiratory diseases. Kde samozřejmě, jak se ten kouř hromadí, tak se v plicích lidí a dětí hromadí a ty potom umírají na respirační onemocnění. That is the brave new world that the Greens actually want. A toto je ten nádherný nový svět, který pro nás připravují zelení. Supposing we spent just $8. Představme si, že pouze $8 bychom utratili, as the Royal Commonwealth Society for the Blind spent on saving the sight of this lady. Tak jako byly utraceny zdravotními organizacemi na tuto paní, aby za tyto peníze jí byl navrácen zrak. $8 saved her sight. $8 jí zachránilo jí oči. That $8 was better spent than all the trillions now being spent on making global warming go away. Těchto $8 byly lépe utracené peníze. Byly všechny ty miliardy utracené za boj proti oxidu. Here is what the Right to Food rapporteur of the UN has to say about all this. Teď se podívejme, co reportér organizace Právo na potraviny k tomu má co říct. Herr Jean Ziegler said this. Pan Jean Ziegler říká toto. When millions are going hungry, když miliony hladoví, it is a crime against humanity, pak je zločinem proti lidskosti, that food should be diverted to biofuels. Aby se z potravin vyráběl benzín. And in the background you see this was before the earthquake in Haiti. To bylo ještě před zemětřesením na Haiti. The poor people in Haiti were living on mud pies made with real mud. A chudí lidé na Haiti v té situaci po zemětřesení potom se živili kde čím, včetně potravin. You can see them in the photograph here. Vidíte tady na fotografii. The price of a mud pie before the biofuel scam skutečně cena koláče z bahna was 3 US cents. Byla 3 americké centy. It's now 6 US cents. Dnes je to 6 amerických centů. Because the price of food has doubled. Protože cena potravin se tam zdvojnásobila. As a direct result, according to the World Bank, a podle Světové banky toto zdvojnásobení ceny je i přímým of the diversion of millions of hectares of land from growing food for people who need it. Je to jasný důsledek toho, kolik zemědělské produkce se konvertovalo z výroby potraviny na výrobu biopaliv. To growing biofuels for clunkers that dead. To growing biofuels for clunkers that dead. Yes, you've already right, wonderful. And here is a cartoon which makes the point. Tady vidíte Facebook, která ilustruje. I'm busy saving the planet. Oh, that's really nice. Takže tady pán tankuje auto a říká, nemám čas, abych vám dával almužnu, tankuj, aby zachránil planetu. But I have also been asked to add a segment on the political cost of all this. Ale měl bych také zmínit něco o politických nákladech toho všeho. We begin then with a draft Copenhagen Treaty of September the 15th, 2009. 2009 tady byla kodaňská konference a návrh kodaňské smlouvy. This is what it said, that there would be a new world government. A tam se píše, že by chtěli vytvořit novou světovou vládu. And this is the first time I have seen the word government used in this context in any international treaty. Je to poprvé, co jsem pojem vláda viděl použitý v tomto kontextu v nějakém světovém dokumentu. And the government was going to be ruled by a series of bureaucracies. S tím, že tuto vládu budou řídit byrokraté. This is a bureaucratic coup d'état.
Což je v podstatě takový byrokratický puč. There will be no more free markets. To znamená, že by nebyl žádný volný trh. Because in future the world government will set the rules of the market. Protože v budoucnosti světová vláda bude stanovit pravidla trhu. As paragraph 36 of Annex 1 of the draft makes quite clear. A jasně se to říká v odstavci 36 první přílohy návrhu kodaňské smlouvy. The economic cost would be huge. Ekonomické náklady by byly obrovské. The wealthy nations alone would be made to pay a tax of 2% of GDP. Jenom bohaté země by platili daň o velikosti 2% HDP. A further 2% tax on all financial transactions. Další 2% by se platila ze všech finančních transakcí. And that's in addition to all the very expensive measures to make global warming go away. A to ještě navrch k těm všem opatřením proti globálnímu oteplování, o kterých jsme tady mluvili. And now I'm going to show you how this new world government is going to be elected by a democratic process. Teď vám ukážu, jak je možné, aby tato byrokratická vláda byla jakoby zvolena skrze demokratický proces. There, in full, are the democratic provisions in the treaty. Teď uvidíme, jaké jsou ty takzvané demokratická opatření té smlouvy. They're not there. Nejsou tam. The words democracy, election, ballot and vote do not appear even once in the 186 pages of the draft. V celé té dlouhé smlouvě nejsou tam jednou zmíněna slova jako volby, demokracie. You might be glad to hear that draft failed. Možná rádi slyšíte, že tento návrh smlouvy se nepodařilo tam schválit. Until you realize what they did at Cancun instead. Ale úsměch vás přejde, když zjistíte, co udělali o rok později v Cancúnu. These are the new bureaucracies which were established by the Treaty of Cancun. A tady vidíme, že Cancunská dohoda vytvořila tyto všechny byrokratické úřady. I am not going to read them out. Nebudu